u první challenge a tato challenge bude jmenovat... Čau. Prej. A tato challenge se bude jmenovat... Čau. Ne, kecam. Tato challenge se bude jmenovat... Čau. Viděli jste to, jak jsem u toho lepil? To asi neuvidíte, co? Tam nějaké blíž. Bude to upgradeovaná vodní ruleta. Ty kurako! Ty ketam dneska haka faka. A máme tady 4 vody se solí a ty jsi takovej... My to snad nedotočíme. Ne, my to nedotočíme, vole. A tady jsou 4 Ze solí. 4 ze solí a 6 S citronem. bez ničeho. A ten, kdo si vybere víc těch kyselek, tak ten druhej mu bude moct dát největší facku. Ne. A my budeme ještě zavřený oči, takže jdeme na to. Takže kámen, nůžky, papír. Kámen, nůžky, papír teď. Jo, jsem vítěz, začínáš první. Vyber si. Aby to tady všechno nevylej, vole. Víte, co budu dělat? Mošáhnu do té vody. Když to viděli. Znova. Jak je tenhle? No, dělej, vem to. Jop. Au. Mělám svůj. To je dobrá. Takže prohráváš 1-0. No. Takže teď já zavřeme už oči. Uši. Koukni se a neřekej to. Škoda. Takže dobrá teď. Počkej. No, pij. Taky dobrá. Je, měl vodička. Takže Volan prohrává. Teď Ale jdu jenom já. o jeden. Teď jdu já. Teď jdu já. To se nedotočíme. Dělej, pojď. Už to jsou 2,5 minuty. Ne. Dobrý. Koukni se. Ty tam nic není, Já ty vím. kreténe. Já vím. Ty muzíku! Tak za to tě to A promíchám. co? Já jsem viděl, jak vole do toho. Zavři oči, vole. No dobrý, tahej. Ka? No dobrý. Aha. Teď jdu já, dělej. Jau. Koukni. No, nevím. Vole, on tam nic neví a není a on neví. Co děláš? Tak chceš tu kyselou nebo ne? Ne. Tak buď rád, vole, tahej. Tak ale tady jsou ty kyselý, ty zmrde. Ne, tohle Tak jo? je dobrá. Máš smůlu, vole. Tak se klidně koukni. O, tam je fakt taky. Ty to tam, vole, i vidíš. To je debil. Já jsem mu to odstranil, vole. To je takový kripl. Dělej. Dělej, zavřeme. Dobrá. Dal to jsem dobrý. Tak teď už máme jasno. To... Jsi prohrál. Ne. Mám prohrál. Tak jo, aby se to viděli, já mu dám tu facku. Ještě pojď sem, Haku. Mě spíš bolí hlava. Dělej. Ne, vypadni s tou rukou. Čumte, jo? Čumte tu facku. A nakonec se... To byl pohlavek. Já tady mám ještě furt ty zelený Ale to věci. byl pohlavek. Nevím. To nebyla facka, takže To je znova. jedna. Ne, znova. Bylo to sem. Znova. Bylo to ucho. Lidi, vy víte... Nebolí ucho. Nebolí ucho. Neboj, pojď sem, Nebolí neboj. ucho. Neboj. Nebolí ucho. Už druhá. Já tam furt mám ty zelený tečky. Ty jsi hrozný Já tam mám furt zelený tečky. To byla slaná voda. Můžeš utírat. Já mám naštěstí to co už nepoužívám. Už je nagelovaný ty vlasy. Už je to steč. Hele, voda to steče, já mám ty vlasy nagelovaný.
Ono to je tam všechno. Ty jsi creepy. Ale ono to je ta co neproteče, hele. Takže to je v pohodě. Naštěstí. Hele, ty tady máš luk. Ty vole, on tady. Víš, že pořád natáčíš? Já vím. Takže lidi, ty kupote. Takže lidi, dejte tomuhle videu like, odběr a komentář. Nemám. Ale máš, ale. Nemám. Tady máš jí. Ty jsi creepy. To je čurák. Takže lidi, dejte tomuhle videu like. Drž hubu do píče, vole. Like. Dejte tomuhle videu like, odběr a komentář. Já se poroučím a čusák. Čem komentáře? Ty píčo, kamo. Dělej, že to hodí do špíny. Kam? No vole, je to dole. A nebo tak tady, mluv. Dělej, mluv tady na ně a něco jim říkej. La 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 la. Je to normální. Já po něm schválně zkusím hodit tohle. Co jsi zase mluvil, ty kokosko? Nic. Že oni... Ty krvole! Ty čuráku! Ty mrde! To dá si konec. Tak jo. 6 minut ze 7. Dejte tomu videu like, odběr a komentář. A fakt. Čujte, co já jsem zase provedl. Čujte, co já jsem tomu provedl. Úřec to byl nagilovaný, ale ty vlastně. Zase jsem to vylil, debil. Takže dejte tomu videu like, odběr a komentář, já se pročím. A co tak? Tady ten debílek ještě nemá YouTube kanál, takže... Like. To bylo, vole. Au. Chci mě, vole. Chci mě. Natáčete jenom půl minuty. Takže, lidi, dejte tomu videu like, odběr a komentář. Já se poroučím. Co se poroučíš? Já se poroučím. Takže dejte... Tady je citron. Takže dejte tomuhle videu like, odběr a komentář. Já se poroučím a čusák!